100 brzda, pravá 7 guma, 100 brzda retard, pravá 6, levá 6. Sto odleva, pravá 7 neřeš. 50 pravá 2, hned brzda, pravá 6, levá 7. A bude z toho horizont polevu, pravá 1 brzda, pravá 7 úzká nese. Horizont brzda, pravá 7 úzká klouže. Levá 3 přes horizont, hned brzda. Levá 8, 9. 30 pravá 7 brzda, pravá 7, 8. 30 levá 8 klouže a pravá 6. 50 pravá 5, 6 můstek brzda a pravá 6 klouže. 50 pravá 4 utáhne na 5, 6. Dobrý. Brzda levá 7, 8 klouže. A cíl. 100 brzda, pravá 7 guma, 100 brzda, retard, pravá 6, levá 6, 100 odleva, pravá 7 neřeš. 50 pravá 2, hned brzda. Pravá 6, levá 7, 100 horizont polevu, pravá 1 brzda, pravá 7 úzká nese. Jo. Horizont brzda, pravá 7 úzká klouže. Levá 3 přes horizont, hned brzda. Levá 8, 9. 30, pravá 7 brzda, pravá 7, 8. 30, levá 8 klouže. Můžeš se na to vystrát, já už se pamatuju. Jo. Užívej si to, máme Pra- jedem. Máme lidem. Pravá 6 klouže. Jo, hele, jsem v pohodě. Opravdu? Jo? Pejdu, užívej si to. Vím, kde jsem, v pohodě. Bomba. Jeden pro lidi, zamávej jim, vole. Klidně stáhni okýnko trošku a zamávej tam, vole. Lidi budou řvát. Jo. Máva ti taky, ne? Jo. Dobrý, před náma volno, za náma taky volno. Mávej. Dobrý, ne? Dobrý, bomba. Úplná bomba. Super. Funguje to hezky to auto. A máváme. Wow. Teď nevím, jaký jedeme kolo. Ještě jednou pojedem. Jo.
Úplná bomba. Paráda. Teď zavoláme tátovi. Počkej. Už teď umím měknout trošku. Bomba. Ještě jednou. Jedeš úplnou bombu. Je dobrý, že za náma i před náma je volno, vole. Už tady to Krásný. klouže trošku víc. Čeká. Tady jsme na 30, dobrý. Jo, jenom asi 140. Super. A finish? Ještě jedno? Ne, už ven. Jo. A kde jedeme ven tam vzadu, jo? Jo. Dobrý, veď. Bomba úplná. A lidí je milion, vole. Kostka, vole. Pěkná koska. Jsem musel trošku ubrat a my jsme ji netrefili, vole. Paráda, že nás odstartovali, takže nic nejelo, vole. Jo. Tak děkuji, bylo to fajn. Bomba, bylo to skvělý. Hele, příště to uděláme úplně nemlich to samý, že mi to přečteš to první kolo nebo 1,5 kola Jo, jak a chceš. pak už budem to. Bylo to bezva. Já jsem si to užil moc. To mi... Dvojka jsem neviděl. Kartu. Jo. Jsem co nejdřív tady od odec, aby se vychladil ty brzdy, víš. Podívej, jak z nich jde kouř, vole. No. Víš, jak to hoří, vole. No. Musíme co nejdřív, aby nám to dala něco nejdřív do prdele, vole. Když nemůžu ani na ní stát. Díky. Bomba. Tak vyndej ten intrikář, prosím tě. Aby jsme věděli, kudy jedem, to já teďka nevím. Ale kde teď jsme, vole? Ukaž, dej mi ho, já si to nalistuju. Rychlejc. A teď se jede rovnou, že podje. Jede, počkej, vydrž, jo. Teďka jedeme takhle, 200 metrů rovně. Tamhle předtím viaduktem doleva, na Bělohorský doleva. Dobrý. No. Docela jsem si máknul. Bomba teda, ale makal si strašně. Ale to je správně, když se člověk započí trošku a člověk zdává. Fakt, Ty vole, já jsem měl radost, že nás odstartovali tak, že jsme Fakt tam měli dobrý. volno, ty vole. No. A za náma jsem si kontroloval to zrcátko, vypni tu kameru No, pak. no.